Tak startujeme další misi. Čtvrtou. Tohle to by mohlo pro dnešek stačit, jsem zvědav. Kde skončíme? I killed him. You took his amulet. It's useless. It only responds to Dante. He gave it to him. Remember? He was always her favorite. You know that. The way she admired his impulsiveness, how he followed his heart. You should find her. Show her what you've done. Finish what you've started. Ty to mi řekněte, že teď musím ještě zabít svoji vlastní matku. Tak jdem dál, no. Nebudem to natahovat. Don't worry, mother. Your nightmares will soon be over. Ty, já to myslím, že chce pak zabít. To je strašné uchylárna. Ale konečně nějaké hezké prostředí, které není tak stupidně červené, ty jo. Vodopád. Tak zkusíme skočit, no. Jo, hele, tady. Thank you.
zase další. No, zkusíme. Musíme nejdřív tohle pitomýho orla. A to mě vždycky sram. Ze všech nejvíc. Počítám, že bys měl upgradeovat ty klasické útoky co nejvíc. Mám to jecnout. Tak jo. Hvězdička. Ty, co je tam? Ale tak tomu si stěží doletím, co? Almost there. Uvada jedno.
Tyjo, teď to bylo modrý. Porem tam i ten. Zapne meče. Kolik ještě misí bude. Jako ono to není taková nuda, ale když to hrajete, prostě víte, že se musíte někam dostat. Tak vás to začíná pěkně srát po čase. Jo, že to má vlastně už takový svůj příběh. A vy se chcete dozvědět, co je cílem. Ale... Kud se musíte srát, jo. S těma potvorama. Jo. Teda už to je brána, to už je tak asi pátá brána. A furt nic. No. Upgrady taky nic. To jsem zvědav, co bude tady. Já ani nemám chuť tady momentálně hledat nějaké vedlejší předměty. Tak to si to vymlátíme. Thank you.
Tak, pojď. Kundo. Mhm. Moc nepomáhá. Na dávky. Jo, co je zase tohleto za bullshit? Hrobka. Savíček moje koule, tyjo. To je zajímavé, že tohle to vlastně není ani žádný boss.
prostě nechcípne. Zase to nějak odpalit ty jeho pičoviny teda. Mám tam ještě i ten, nemám. I killed him. You killed him? How could you? He was your brother. He was your favorite. I could never be like him. Always waiting in his shadow, always second best. Well, not anymore. I always loved you equally. You saved me from this, to break my heart. Why? Look at me, Virgil. I'm here to say goodbye. What have you become? We gave you power, and you used it to kill. After everything we taught you. Everything you taught me was wrong. All you gave me was power, nothing else. I brought you into this world, gave you love. Doesn't that mean anything to you? Where is your heart? I no longer have one, Mother. No. Virgil! Goodbye. Please! Užvaná matka, ty jo. Virgil! Hele, tenhle ten downloadable content stojí za hovno.
Na facku. Takže další mise, dáme další misi. Poslední, dobře, poslední misi. Já seru na to.